Krásný den, vážení diváci. Dneska ve studiu vídám, vítám, Ondřeje Suchopára. Ahoj. Ahoj. A já vám jenom řeknu, tady to dneska jede, tady to víří, protože o čem my se tady dneska bavíme? My se tady dneska bavíme o tom, jak žít bez bolesti, bez spokojenosti a bavíme se o tom, že je úplně nejlepší začít proto sami za sebe něco dělat. Říkám to dobře? Úplně. Ono totiž odevzdává tu svoji sílu, že někam přijdeme, a dobrý den, diváci, abych nezapomněl. Odezdávat tu svoji sílu, že někam přijdeme a řekneme někomu, aby nám to udělal, tak ono to někam moc jako nevedeno časem. Hmm. A to jsou, tohle jsou tvoje zkušenosti, protože jak dlouho vlastně děláš ty terapie? Ah, chtěl jsem říct Ježíši. <laughs> Ježíši dělám už asi 8 let. Moc děkuji za tuhle zkušenost, že je můžu dělat. Protože já jsem vlastně zjistil jednu věc. Bez naší osobní snahy, se nikam nedostaneme. A ono to je krásný, protože ono nám to dává tu svobodu. V tom nic nedělání, lelkování. A v tom, že něco můžeme dělat a něco můžeme být navíc. A každý si může vybrat. Ale mm -hmm. možná ještě e, tady jsme si jako vyprávěli o tom hodně. A jenom chci říct e, možná pro diváky, kteří tě třeba vůbec neznají nebo už, to, už, už na tebe zapomněli. Tak, e, tak ty, ty jsi, ty jsi prošel korporátem, Prošel si spoustu takového, řekněme, světa, prostě hodně práce, hodně stresu, hodně takových věcí. Jednoho dne ti spadlo něco na hlavu. Hotel wake up, probuď Kus se, hotel probuď se. Kus <laughs> A od té doby se odvíjí ten tvůj příběh, řekněme, úplně jiný. A tak jenom to chci, jako říkám to proto, chci vlastně propojit s jednou věcí, že ty se byl asi v životě hodně zvyklý konat, hodně se o sebe starat, být za věci odpovědný, jak se ti to propisuje do té práce léčitele? Můžu říct, jako, že jsi léčitel? Bych nerad říkal léčitel. Dobře, tak to potřebuje. Ono to je to označení moje, bych radši viděl jako nějaký učitel toho osobnostního vývoje. S tím, hmm. že jak pracujeme sami na sobě, tak nám odchází i ty zdravotní problémy, které jsou, a i ty bolesti v těle, které jsou jenom ukazatelem toho, že se nám něco nedaří. Takže když jsem byl v té korporaci, byl jsem strašně moc zodpovědný a jako pečlivý a pracoval jsem teda opravdu na těch 120%, jak korporace chtěla, tak jsem jednoho krásně dnes se probudil a měl jsem píštěl. Mm -hmm. Ovšem předtím jsem měl zlomenou ruku tady, člunkovou kost, takže jsem se probudil s, po operaci s člunkovou kostí, takže sádra, k tomu dole píštěl. No, bylo 3. ledna, byl to krásný začátek roku a začínala nám tenkrát kampaň na Windows telefon. Takže <laughs> jsem jako dostal jako dárek dva nový operátory místo jednoho a tak jsem se z toho lidově by se dalo říct málem po, že... Hmm. E, málem jsem zemřel teda, bylo to opravdu za minutu 12. jsem šel k tomu doktorovi a tam jsem si začal uvědomovat, že je něco špatně. Hmm. Hmm? Hele, pojďme do těch tvých zkušeností, že já myslím, že to je jako velmi zajímavý. Když se podíváš na těch 8-9, kolik let praxe v těch terapiích den a denně, proč to víc funguje, když ti lidé začnou konat a chtějí to změnit? A proč to méně funguje podle tebe, když si chtějí nechat jenom jako pomoc? Oni přicházejí někteří asi se nechat jenom opravit. Většina lidí by se nejradši přišla nechat jenom opravit a to ještě za hodinu. Já vždycky říkám takový krásný příklad s automechanikem. Máte 40 let starý auto, jděte za automechanikem, ten se na to podívá a řekněte mu, že na to má hodinu, dvě a jako, že mu za to dáte pěti kilo. Tak, takhle to asi většina lidí má. E, nicméně e, je to... Ne, ne, není to náhodou jako o vztahu k sobě? Je jejich vztahu k sobě? To znamená, přijdu s očekáváním, ty mě oprav. Udělej to okamžitě, udělej to rychle, zadarmo. udělej to ideálně zadarmo a nečekej ode mě žádnou spolupráci. Prostě udělej to a mlč. Není to náhodou jako o nějakém jako takovém jako v zvláštním vztahu k sobě? Je, a já se neustále snažím vysvětlovat, že bez vaší snahy to nepůjde, přátelé. Proto vám teď všechny nástroje slavnostně odevzdávám. Máte transformační kurz ode mě, na kterém jsem pracoval sedm let, a můžete si v tom, přátelé, udělat všechno sami. A já z toho takhle jako hezky odcházím. Protože za mnou už byla dvakrát rakovina, přátelé, střev, a říkal mi Ondřej, já tě mám moc ráda, já tě milu, ale jestli budeš takhle pokračovat a tak moc pomáhat lidem a léčit je, tak já přijdu, abych tě zastavil. A já opravdu rakovinu střev nechci mít. Tak to bylo jednou, že přišla, tak jsem si dal dva měsíce pauzu. Pak přišla po půl roce, po druhý vesnu a říkala Ondřej, já tě varovala, není to dobrý. Tak jsem šel za jednou paní lékařskou, která je léčitelkou. mi, co mám s těma střevama? Mám tam rakovinu těsně jako předtím. A ona, máte dobrou intuici. Kdyby jí takhle mělo víc lidí jako vy, kdyby dokázali zastavit včas. Nedokážou. Nemají nemaj to napojení. Třeba nebo neposlouchají ty signály. Jo? Je to furt jedno, nevadí. Rakoviny prostaty, bolesti beder, jo? mi ženský, u žen. Všechno to souvisí, to je všechno stejný téma. Začíná to bolesti beder pak to pokračuje dál, to je ten okruh. No a já jsem vlastně byl donucený minulý září v roce 2022 skončit s praxí. Abych neumřel, protože přátelé, pohodně konzultací, kdy má někdo léčitelské schopnosti, prosím opravdu vašte si těch lidí, kteří to stále dělají uh, individuálně. Já už to dělám jenom s lidmi, kteří prodou kurzem, ty individuálky. Protože 90% tý umáčky je furt stejný. Maminka, tatínek, dětství, dospívání, škola. Moje vzorce jsem moc hodná, se moc hodnej, nebo manipulace, partnerství, vztahy. To je furt dokola. Já furt jenom vařím tu samou, ten samý demiglas omáčku a tam dáme huby, nebo tam dáme něco jiného, maso, hovězí, kuřecí, kdo co jaký chce. Ale je to furt to samý. Já jsem za 7 let svý praxe vytestoval po těle, protože po těle máme takzvaná torzní pole, do kterých se ukádají takzvaná miasmata. A tato miasmata jsou takzvané emoční zátěže které se vám uloží do toho těla. A ono, to centrum, potom přestane fungovat. Ono se přestane točit levotočivě 60 tisíc otáček za vteřinu a zpomalí se třeba, když to bolí, po 10 Jakmile to bolí, tak to tam funguje, je to zadřený levé sád A plus. A za mnou většinou chodili lidi, kteří už jako v úpravu vyzkoušeli všechny a pašli a říkala, já už nikomu nevěřím, já nevím, co mám dělat. Já jsem přišla za váma, protože prostě už jako mi nic nefunguje. A zaplatili tu šílenou hodinovou sazbu, kterou tam mám, ale která jenom odráží zase tu moji kvalitu toho, co umím. Jo, to je syn jako s malířem prostě, Vincent van taky prostě, jako umí tam obraz namalovat rychle, líp. Jo, a je to trénink, je to všechno o tom. A Odcházel jako zdravý a spokojený, jenže pro mě to tempo, jeden člověk, absolutní únava, jeden člověk, absolutní únava. Přátelé, po té hodině já měl často pocit, že jsem ujel, jednou jsem to v životě měl na kole. 150 km jsem ujel na kole na Horském a 2200 veškových metrů jsem ten den ušel a měl jsem měkký zuby. A tohle mám po konzultaci s klientem, který na to špatně. Já to nechci. Dejte si jednou denně maraton, dvakrát denně se dejte maraton. Uvidíte, jak dlouho vám to bude fungovat to tělo. Hmm. Takže tady vzývám, vyzývám všechny, prosím, kteří si myslíte, že ten léčitel nebo ten terapeut tím netrpí. nebo ten psycholog nebo psychiatr, to je jedno, prostě kamkoliv můžeme jít do, toho, do odvětví. Tak trpí tím, trpí tím on, trpí tím jeho vztahy. A já jsem uh, z, ještě zkoušel občas dělat nějaký terapie s pár lidmi. A naposledy jsem dělal terapii s pánem, který měl rakovinu prošel tím transformačním kurzem, takže jsme vlastně tam seděli a on byl šťastný, že rakovinu nemá prostaty, do toho si prostě jako začal radovat ze života, do toho si koupil pejska, prostě, který už vždycky chtěl, jako Vůrovskýho Leonbergera, prostě fenku, takže úplně nadšený. Jeho manželka řekla, že se dokonce směje, což jako bylo prostě úplně neuvěřitelné. No a já jsem s tím dokončil tu konzultaci. A začal jsem být hnusný na svou partnerku. A nebyl jsem to já. To pole toho člověka se do vás otiskne. A ještě tím, že člověk má tyhle četelský schopnosti, za který děkuju, ale je to dár, ale je zároveň újma v těchto případech. A moje partnerka mi řekla, že jsi úplně nej, prostě nedělej to už. A já říkám, tak nebudu. Všechno mají. Mají kurz. V tom kurzu je všechno. jedno za týden potkám ty lidi v podpůrné skupině, vytestuji jim, proč je to bolí ještě. Jo paní si třeba nedokáže uvědomit, že je v nekvalitním vztahu. Ale ono se to tak jako postupně rozkrývá, zpracovává. A největší radost má teďka z jiné klientky. To byla paní, která jako fakt, a z toho opravdu vždycky radost je tady v těch kurzech. Paní, která nebyla schopná dojít na tramvajovou zastávku. Bolest má. Mladá holka celkem. Špatný dětství. Vždycky každý, kdo měl z vás špatné dětství, tak prosím, vy jste všichni moje klienti, nebo klienti kohokoliv. Jako. Jo, a když máte dobré dětství, tak často ještě teda jste začali být až příliš hodný v životě, tak taky můžete být klientama a necháte se vytírat a manipulovat. Jenom opravdu těch, málo z těch lidí je na tom středu. Takže tahle paní nebyla schopná dojít na tramvajovou zastávku. Bolest má. Zbytu, 10 minut. Chodí. Chodí po horách. Zpracovala si ty emoční traumata v oblasti první čakry, to jsou kosti, šlachy, klouby, období narození 0 až 7 let. Jo, ty ženské pohlavní orgány, bolesti, beder, to je zase 7 až 14 let, včetně prostaty. Pokud vás to někde bolí, funguje to po 10%, takhle jednoduchý to je. A oni bolo celé tělo. Takže celé tělo se takhle jako postupně opravovalo v tom kurzu. Psala mi, teď jsem byla na treku 9 km před půl rokem. Na horách, 9 kiláků už na horách. Do toho začala chodit do bazénu, plavat. Plave výborně. Dokonce tam prohání ty mladý kluky. Říká, já prostě jsem vždycky plavala výborně a teď tam prohání kluky. No, největší pecka byla včera. toho jsem mi opravdu, opravdu velkou radost, protože když projdete tím transformačním kurzem, tak vzhledem k tomu, že nedávám ty konzultace už a nechci je dávat, protože všechno v tom kurzu, jako chcete studovat, tak máte možnost. Jako, jo? Tak včera mi řekla v podpůrné skupině, která je po tom kurzu, protože ty, pro, ty procesy dobíhají, pochopitelně, a Někdo potřebuje půl roku, to rok, někdo dva měsíce, někdo měsíc, někdo třeba delší dobu, to jedno. Ale té mají možnost se ty lidi ptát a jim dotestovávám ty věci, jako jako v tom kurzu. A ona mi řekla krásnou věc. Tak Ondřej, já jsem měl obrovský strach vodec na tu dovolenou do zahraničí. Pozor, to, to je normální, že mají lidi strachy. Vodec, vode jít někam. A já jsem věděl, že ona tam prostě musí jet, aby se něco pohnulo. Že to je ten, ta zkouška toho, aby udělala tu věc, jako která vynese z té komfortní zóny. A ona jenom řekne, a Najednou to jde. Najednou můžu jako jít do letadla a odletět. Na dovolenou. To je co? No, ona to zvládla. A říká, a víš, co jsem si s té dovolením přivezla? A já říkám, nevím. A ona, chlapa. A je to trenér fitness. A těch pár navíc mu nevadí. <laughs> a já jsem tam seděl a říkal jsem si, proto to dělám. A tohle to si zvládla sama ta paní, jo? Začala chodit, začala plavat, má chlapa, odjela na dovolenou, ale zase, pozor, bez té pomoci a takového toho lehkého pošťouknutí mm. by na tu dovolenou neodjel. Že? Uh -huh. Nám to zabrání. Jo? V tom, co chceme udělat. Tak tam je dobrá ta pomoc toho terapeuta, který přijde a řekne, prosím, můžeme i testovat kyvadlem různě svalovými testy, co jako je pro toho klienta. A dát mu tu náhapovědu, jak dál. Ještě zajímavé, tady je, ta je teď jako několik zajímavých témat. Jo? Jedna věc je, v podstatě mluvíme, jak se Ondra, dostal ke v úvozovkách ruční brzdě, trošku zatáh a změnil kurz. Zároveň to zachraňuje tebe v dobrém slova smyslu, zároveň to vlastně otvírá obrovskou šanci pro obrovské publikum se k té tvojí moudrosti nabudované za všechny ty terapie vlastně dostat velmi jednoduše. Ale mě? To, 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 to nevím, ale v každém případě z obýváku. Hmm? A ve volném ale... čase? <laughs> ve volném čase. <laughs> ve volném čase. Možná i v práci, člověče. Můžu taky. <laughs> <laughs> Majuro, sedm zaměstnání, kde nemusíš dělat. <laughs> no, ale zároveň popisuješ ještě zajímavou věc, člověče, a to bych možná úplně začal. Ehm, ty mluvíš o tom, jak je moc důležitý ten osobní přístup toho člověka. To by znamenalo, jako kdyby si skoro říkal, ono tak trošku není úplně důležité, jakou techniku ve své samolečbě použijete, ale je důležitější ten váš osobní přístup a to nasazení. Chápu to správně? Ano, i ne. Uh, ty Začni, těch... ano, pokračuj, ne. Já. Uh, osobní snaha je první, zásadní, nejdůležitější věc. Pokud někdo přijde, tak vám to tam položí a řekne: Tak mi to tady udělejte, to autíčko, tak já řeknu: Děkuji, tak se to hezky zbalte a zase hezky s ním k někomu jinému. Protože já opravdu, já bych rád, aby za mojí práci, prací vždycky byli spokojní lidé. Když to budu dělat s tím člověkem, tak já půjdu na krev, abych to udělal s tím člověkem, uh -huh. aby byl ten člověk spokojený, aby dostal to, za co zaplatil. Takhle, když má ten kurz, tak ze začátku jsem se v těch kurzech rozhodla, že někteří lidi, bylo tam třeba 65 lidí v jednom, jednom běhu kurzu, tak z toho 20 lidí vůbec nedělo. A mě to mrzelo, ze začátku. Pak jsem zjistil, že to není můj problém že se o to může, úplně v pohodě odosobnit. A jestli pokud prostě 20 ze šer, šer 45 maká a funguje a 20 z toho jako nějak tak jako nevím, co dělají, nebo nedokážu poslat bombuvenku na ten, na ten termín toho kurzu, zrovna každý týden chci bombuvenku no, těch lidí, aby se drželi v hlavě, že mají nějakou povinnost. Tak pokud to nedokážu, tak to nedokážu. Zpočátku, počátku mě to mrzelo. A dneska vím, že to je jejich osobní volba a že prostě pokud v kurzu nedělají, tak když si nepustím video a nepodívám se na něj a nedokážu si otevřít excelovskou tabulku, tak co já mám jako dělat? No, já myslím, že to je super zpráva. Podívej se. Svobodně se rozhodli si ten kurz koupit. Svobodně se rozhodli se tam zaregistrovat a předpokládám, se tam přihlásit. A svobodně se rozhodli to nepoužít. Jasně. Vlastně je to úplně úžasný. Jasně. Vlastně si pro ně udělal velkou službu. Podívej a se, kolik se ti lidé o sobě toho dověděli. Oni mi dokonce píšou potom, že často do toho kurzu. A ani... že to Nechtěli bylo jít. super, že si to nepustili, ale že jim to strašně pomohlo. <laughs> víš, totiž mimochodem, to, co teďka jsme tady zažili spolu, to je nádhera, protože no. Takový je život. Hmm. My můžeme být i klidně takový. Hmm. Ten rozvoj přece nemusí být jako dokonalý. vždyť život je prostě se vším. Tak je to rád, úplně my se klidu. snažíme, aby jsme vám tady dali ty informace co nejlíp, pochopitelně, a občas se v tom ztratíme. <laughs> víš, Já teda. <laughs> víš, co mě na tobě fascinuje? to co tady dneska říkáš to mě fascinuje že ty přijdeš a vystoupíš s tím že jsi z toho prostě unavený a chceš to vlastně přestat dělat víš jak je to jako hele já mám jako obrovský respekt vůči tobě v tomhle protože dokázat něco opustit pustit a říct tahle cesta už mi neslouží a půjdu teďka tudy vždyť je to co možná spousta lidí se snaží v životě jako najít je to tak, je to, to pouštění těch jako nefunkční, nefunkčních věcí, které už jako jsou překonané. Pro mě, já jsem od začátku, co jsem začal dělat tady ty terapie, tak jsem hledal jednu nebo jakoukoliv techniku, se kterou bych mohl pomoct lidem, aniž by se mnou museli sedět fyzicky. Aby to nebylo vždycky jeden na jedno. Či to je pomalý pro ten vzestup, který potřebujeme, a proto, abychom tady navyšovali ty vibrace, je to pomalý lelkováním to přátelé fakt nezískáte. Jako Ke mně chodí ty lidi, prostě, kteří říkají, já jsem zkoušel jako nic nedělá, já už by jako v té pohodě, no ale furt mi tady bolí, tady mi píchá. Jo. A já jsem se zúčastnil i spousty jako meditačních seminářů, kde měly probíhat různé léčení a podobně těm lidem. V těch skupinách jsem s ním opak seděl, pak jsem si bral osm na ty terapie, protože prostě pána fotbal krk a paní fotbal záda. Protože nepochopili, že on dělá ve špatné práci za úplně blbý peníze a ona se rozdává pro rodinu. No tak to pak to můžete sedět v těch kruzích a seminářích do aleluja prostě a furt vás to bude bolet, protože vy jste to nepochopili. To je celý. Tam je to o tom pochopení. A to, ta technika, když jsme se teda bavili o tom, jestli to je jako jaká je ta dobrá technika, je to v podstatě jakákoliv technika, která vám pomáhá. Já mám jenom já jako jako dar, který jsem dostal a to léčení nedělám jenom já. Mnou, jako, když bych to měl říct úplně do detailu, tak to řeknu takhle. Byla, mám jednu klientku, která pracuje v kurzu a nechtěla pochopit jednu věc se svým otcem neustále. Má rakovinu, nebo respektive náběh na rakovinu vaječníků. Je to tam prostě. Tak že by to mohlo být problémem do budoucna. Velice nízká úroveň energie v té dané oblasti. A mm, přišel za ní vesnu pábu a říká jí: zvládneš tu leci s otcem, a já ti ten nádor odejmu. To bude tvůj dárek. A ty se mu musíš postavit. A u nich to bylo o tom, že ona musí odejít z rodinné firmy, jo, začít sama na sebe ve vyšším věku už celkem, nemá ten partnerský vztah a všechno. Ale bylo to jenom o tom, že prostě ten táta ji zneužívá, využívá, podřadně jí platí a chová se k ní jako k onuci. A ona se to nemá nechat líbit. Aha. Jo. Zároveň já i moje partnerka Nina často chodíme za tímhle ve a říkáme co máme dělat. Já to nevím, já spím chvíli, ten se někdo ta duše courá tak nějak tak se snaží pomáhat. Hmm. To znamená technika? Technika, já používám, přijímám chcete? a dovoluji si. Přijímám to a teďka prosím. Pro mě takhle funguje, jsme co? něco lepšího, jiného nechám na každém. Ale zároveň říkám, že ke se často dostávají lidé, kteří prošli mnohým a prostě nepomohlo. Se mnou to funguje. Přijímám, že můj táta prostě na mě neměl čas v dětství, protože ho víc zajímaly koně. Případ jedné klientky, ne můj. Dovoluji si odpustit tátovi i sobě a prožívat svobodně lásku. A třeba ty koně nemusela mít ráda, jo? Nebo vůbec zvířata. A prožívat svobodně lásku ke zvířatům. Cokoliv, co na člověk chce. Desetkrát, desetkrát, hotovo. No a takhle v každém tom bodě v těle jsem vytestoval 300 různých emocí. Máte 21 různých polí po těle a v každém tomto různém poli jsou uloženy informace o vašem dospívání podle předem daných vzorečků dospívání, jak se chovám, jaký mám emoční návyky, co se mi děje, jak mám nastavené hranice, nemám nastavené hranice. A tohle to všechno já vám dám v tom kurzu, a vy si projdete pravý koleno. 300 věcí. Většinou lidi říkou, wow, to je toho je. To jsem se ani nestačila uvědomit, kolik to vlastně jako jsem prožila, co všechno jsem v životě mohla udělat, neudělala, nebo dělám špatně, nebo dělám dobře a to, co děláš špatně, tak to si opraví, přijímám dovolu, on se to změní v, re, v jejich realitě, už to budeme používat, uh -huh. ty ezoterické výrazy, výrazy, výrazy trošku, a začnou se hlavně jinak chovat. To je. Jo. Mě pak jedna klientka říkala, já už si od manžela nenechám vůbec diktovat. Jo. Jenže ona se nenechá od diktovat a on ten milion, který měl jako být vyndaný chirurgicky s lékařkou pod lékařským dozorem, protože se zvětšoval, měl 7 cm, No, tak ona si hodně nenechá už nic diktovat a on tam ten se zastavil růz, A paní doktorka jí poblahopřála, tak jí podala ruku a říká, takže vám to nemusíme dávat, včetně těch všech pohlavních orgánů. A ona, ježíš, to jsem ráda. Tak já jsem jenom manželovi řekla, že už jako nemám náladu. <laughs> <laughs> Takhle jednoduchý to je, ale na to v životě ten člověk nemá šanci přijít, když nemá toho průvodce. Že? Vždyť my potřebujeme ty průvodce, my potřebujeme to vzdělání. Prosím, tady bych se dostal rád k tomu, já jsem e, si udělal instruktora jogy, chtěl jsem se prostě, vždycky když se do něčeho pustím, tak jako chci, aby to fungovalo hezky. Teď chodím plavat, tak mám tady na plavání prostě, jo, abych se naučil hezky ten styl. Prostě ten člověk tam přišel, ten člověk to 25 let dělal. Já přece nemám šanci se za 25 let to, co jsem se učil 25 let, naučit v tom bazénu sám, to je úplná blbost. Tak jsem si zaplatil tady na plavání. A od té doby mě baví plavat, protože on mi všechno ukázal, jak se správně těma rukama dělá. A to jsem si myslel, že plavu výborně. No vůbec. A pak jsem přišel jeden den a říkal mu, jaký byl víkend. A on no je hezký. No, já jsem zrovna tenhle víkend uh, při zlaté medaile z mistrovství Evropy si přivez jako amatérský. A koukám na toho člověka a říkám, to je super, že má takové učitele. Prosím, mějte ty kvalitní učitele. Jo, je to o vzdělání. Takže jsem si udělal uh, učitele jogi tradiční kaula tantra jogi, takže jsem, jsem měl pár mít na to než teďka, to jsem unavený ještě ze, ze své práce, tak schazu, schazu. Ale e, udělal jsem se to trenéra jogi, instruktora jogi, abych pochopil, o čem to je, abych se to naučil do detailu, abych to uměl perfektně, a vím, že to ještě perfektně neumím. Že mám 200 hodin odcvičených, mám sice certifikaci, ale do té doby, dokud nebudu 500 hodin, tak to dělám, nebudu, nebudu učit. A tenhle ten pán, který se jmenuje Bhagavan Sharmukta Nata, pochází z 2000 let staré tantrické rodiny. On říká teda spoustu věcí o tantře. On říká, to jste trošku nepochopili, ta vaše tantra je z 80. let z Německa, z 80. let z Německa, masáže. My se <laughs> tady bavíme o učení. Jo? <laughs> Takže tantra je učení. Tantra, ne, ty sexuální sutry, prosím, jsou jenom pár procent z toho. Zbytek, když tam přijedete, tak on vám řekne jednu věc. Okay, yoga. Takže já je makal. a půl měsíce jsem 6 hodin denně cvičil jogu. 6 hodin denně jsem to dělal, prostě, abych si to jako udělal, abych to zvládnu. Udělal jsem to, zvládnul jsem to. A pak tady ten, tak se bavíte, tak jako ten bonus je to, že se člověk může tady s tím člověkem pak někdy pobavit, jo. Mm -hmm. Nevylej úplně jako, že za všema. Ten to má taky plný zuby, on říká, že už tady nemůžu prostě, jako to, všechno tady, je. každý, už, já už to mám dost, já potřebuji klid, studovat, a věnovat se sám sobě. A jednou za čas přijdu a udělám takový ty hmm. povídání, satsangy a podobně. Tak on říká jednu věc, prosím, přátelé, a tohle si všichni zapišme za uši. Duchovno, co je to duchovno? Co je definice duchovna, Jak on definuje duchovno hmm. člověk, který vyrůstal v rodině, která byla zabezpečená, aby on mohl být takový ten prostor pro ten, pro ten růst, a zároveň uh, se naučil 14 jazyků? On mluví 14 jazyky. Mluví indonésky, všechny ty dialekty indický, anglicky, francouzsky, italsky, španělsky, prostě, jo. Mluví, mluví, arabsky. říká, já když chci, tak já si ten Korán přečtu. Já jsem se očet několikrát. Já když chci, tak si tu Bibli přečtu. Já když chci, tak si to přečtu tohleto. Já si přečtu prostě um, indický svazky. Všechno si dokážu nastudovat. A já se v tom orientuju. A tím, že neustále studuju, a studuju i ty ezoterické věci, pochopitelné, které vycházejí z tantry, tak se mi otevírají ty dary. Postupně. Takže vzdě... duchovno je podle něj vzdělání 14 jazyků a disciplína. A tu disciplínu on říká, nebo on vysvětluje následovně. každý ráno vše Takže řeknu vám tady, kdo se mu bude ráno v 6 meditovat, tak první den přijde 10, druhý den 5 a třetí den na sejít sám. Vzd duchovno je vzdělání a disciplína, přátelé. A to, se, to je to, co se snažím vlastně jako vysvětlit lidem, že by neměli skákat jako po takových těch technikách, který jako vám otevírají třetí oko nebo podobně, protože pak ty klienty mám teda u sebe a paní přišla akorát teda z psychiatrický léčebny, a uh, byla medikovaná, protože prostě někdo otevřel třetí oko a s těma věcmi se nehraje. Pozor. A kdy, o který si na to nekoupíš brýle, ale potom, když máš třetí oko. <laughs> no, jasně, <laughs> na to si nekoupíš brýle, že Můžeš si jako takový fancy na takový ty zábavný na karneval jako s třetím okem. A já jenom varuju, prosím vás, než vám někdo něco udělá jako nevědomý proces, nebo nad vámi řekne něco, nějakou zaklínačku nebo něco. Já jsem se s tím se setkal už jako tolikrát ve své praxi, kdy ty lidi přišli a říkal, já jsem poškozená, já jsem na tom špatně, je mi zle. Říkám, první, prosím vás, začněte pracovat s emocemi. Začněte pracovat o toho, že budete. Ty, ty, centra musí fungovat od spodu. To znamená od první čakry. Začínáme se přikotvovat jo? k zemi. A pak jdeme nahoru. Už to spustíte ze zhora. Nemusí se to zrovna jako povést všechno. Ondra, jenom když jsme u tohle tématu, jo, jenom bych ehm, chtěl zmínit, ehm, jak Popisuješ ty lidi, jo. Já bych jenom byl velmi nerad, kdyby za mě, teda můj pohled na to mm. je, aby jsme, já se jako odmítám bát, jo. To znamená, já třeba, když lidé pracují na různých technikách a projdou různýma kurzama, to vlastně jako, jako v pořádku, si to v tu chvíli přeju, A ale, ale rozumím tomu, že ty popisuješ spíše variantu, buďte vědomí i v tom, že prostě vaše konání způsobuje zase další vaši realitu a je potřeba s tím pracovat i dál. Jo? Tak, takhle jsem to pochopil? Nebo, nebo ty, ty, já, to, ty myslím, to osobně myslím, úplně myslím, zavíráš jako a varuješ? Já varu, varu, varu před technikami, o kterých nevíte, co se tam stalo. Nemáte reference od těch lidí prostě, mm -hmm, protože dobře. tady se jako probavně o poškozování jedinců a tyto lidé za mnou pak chodí a potřebují tu péči. Dobře, jenom jsem si chtěl vysvětlit, jak to vlastně jako Pozor bylo. to, jo. E, byl jsem v Indii u pana doktora Ra, ayurvedik, 26 let praxe, krásný další člověk, úžasný. E, dělám s ním konzultace a on se tak na mě podívá a říká, Ondřej, prosím tě, ty seš pita pita, to je dvakrát oheň, to je velice výjimečný, což takový dynamický, jo, všechno rychlý musíš se dávat na sebe pozor tady v těchto ohledech, v těchto ohledech, v těchto ohledech. Taková dieta, jo, takhle bys mě fungovat, aby se nepřepál, nespálil, chlapče. A mimochodem, tady všem dávám uh, dva dny um, tu dietu hladovku, no a ty ji nedostaneš. Ty bys nám všechno zboural. Ty prostě ty musí být krmený třikrát denně, být v klidu, bejček, jo? já jsem bík taky, jo? ze Jenom tak tě tak budeme hladit jo? a nesmíme tě nechat jako naštvat. Jo, to je náš cíl tady, prostě, meditovat tě. <laughs> a on říká jednu věc, prosím tě, on říká, nikdy si nehraj s na energií do doby, než ti bude 60 let. A ono to přijde stejně samo. Můj kamarád, on, jeho kamarád, si hrál s kundaliny energií po třicíce, taky ayurvedik, pořád, vystudovaný lékař. Jo. No a nakonec to skončilo tak, že skočil z okna. On to nevydrží ten člověk na ty energie. Dole to není ukotvený, špatný dětství, nevyhovující podmínky, neopravený. A teď se začnete dostávat něco nahoru. Jako to. to není dobrý. Hmm. Jo. Víš, ty, ty, jsi tady otevřel už téma, které jsem se tak jako vnitřně připravoval, že bych ho chtěl položit. A ty jsi ho vlastně otevřel úplně sám. Já jsem si jako říkal, jak takový člověk po téhle praxi po všech těch věcech, potom, kdy říká, přátelé, už toho mám dost, jdu teďka jinou cestou, co bude vlastně jako dělat? A to je jako hezký, ty jsi to vlastně otevřel. Takže učíš se plavat, zároveň teda si ten jogín, vlastně jogín ve výcviku. Teď jsem byl znova měsíce na Ana byl jsem znovu měsíc, měsíc cvičit. Hele, má, máš takovou nějakou jako svoji vizi? jako no, jasně. Myslím, jako víš, jako že. Takhle no, jako tohle, tohle jasně. bych chtěl. Teď to přišlo, zase předevčírem jsem si to řekl. No, tak člověče si nám to může sdílet. No, jasně. Všechno máte. Můžete všechno. Máte moji podporu. Máte to v kurzu. A já budu dozorovat. Budu se starat o sebe, abych byl zdravý a spokojený. A bez nadváhy. Mm. No, už jsem stačil s chodí pět kilo, tak se chválím. Ale je to o tom, že já nemůžu, nemůžu prostě dělat ten energetický výdej s těmi klienty, protože pak prostě to, to, v životě se dostanu zpátky sám k sobě. A nemám čas vynalézat ty nové věci, dělat ty nové věci, dělat ty nové semináře, dělat uh, překlady do cizích jazyků a podobně. Takže mým cílem je, abyste byli samostatní, aby se vám dal tu podporu, kterou tím kurzistům dávám pravidelně, jak v kurzu, tak v podpůrné skupině. Ale zároveň, abyste byli samostatní, to je celý. A ono, když zpracujete ty spodní čakry, tak ono, tak jako ty spodní centra, a jdete od toho spodku, já vám nepustím ty další lekce do té doby, než neuděláte tu první lekci, ty nohy, tak nedostanete tu dvojku, tu druhou, čakru. Hmm. Když okay, to neuděláte, tak nedostanete. A jde takhle postupně nahoru. A ne, no, co ono se nestane? Zázrak. Těm lidem se spustí to třetí oko, když dojdu až nahoru. Protože ten energetický potenciál se protlačí od té až nahoru. Tam se to samo zapne. Samo bytosti. zapnou, už tady jsme na cestách. A každý mu podle zásluh. Oni vědí moc dobře, kdo co má, jako na co právo, že? a co jak domakal. Že? Jako, jestli, jako mě mi to jedno, jako, proč to dělám? Dělám to kvůli tomu, že mu volí koleno, nebo dělám to kvůli tomu, že se chci chovat líp pro tuhle společnost a pomáhat ostatním. To se, jako, víme, že jak se tyhle věci oceňují. No a ono se na to nejednou zapne. Takže vám se připne ta šišinka Moskva do toho morfogenického pole. Příklad. Klient, který nebyl schopný chodit, bolely ho nohy. Prostě zase první čakra, špatný dospívání, otec ho tam nějak prostě průděl v dětství, nevím, už to je jedno. A Štefanovi, podívejte se na Štefana, recenze u mě na Ondři Štefan, si najděte, Štefana video recenzi. A ten by v tom kurzu odmít makat, do třetí lekce mi odmítl pracovat, protože prostě to je blbost a nemůže to fungovat. Pragmatik. Tak jsem ho trošku pokáral a říkám, hele, zaplatil jsi za to, co chceš, vyzkoušej aspoň tu první čakru, vyzkoušej ty dvě nohy, prostě pravou, levou, projdi si ty zátěže, dej mi vidět příště. On příště úplně nadšený a říká, Ježíš, Ježíš, já jsem normálně to teda udělal. Já jsem se jako na to chtěl vykašlat, ale jak jsi mě trošku dal, jo? Tak jsem si říkal, dobře, udělám to, prostě stejně to bude na Udělám to, řeknu to, přijímám, dovolu si u těch věcí. No a já jsem ráno vstal, já jsem měl tolik energie, že já jsem šel na kolo, na kterém jsem nebyl leta, protože mi byly nohy. To je kluk, 35, jako. mm -hmm. 38, možná, ne? No a já jsem udělal o 30 lepší čas na tom kole, na kolečku, na kole, na kole, na okruhu, než jsem měl jako nejlepší. Kdysi. A mám svalovici. Mám normálně svalovou horečku. On byl slovák, je slovák, tak říkal slovo, svalovicu. Mám svalovou horečku. Já cítím ty nohy. Já konečně cítím. Já jsem předtím necítil. Mě boleli, ale já jsem nedokázal se dostat k tomu výkonu, abych mě, jsem měl sem na tu svalovou horečku. Tím to nekončilo. Tím, jak se zapne ta šišinka. Tady jsme začali jenom od nohou. Štefan pokračoval v kurzu. Jel nahoru. No a teďka, co se nestalo? Jeho baví ty kola, A on si říkal, bylo by hezký prostě jako mít takový nějaký koníček, že bych to někde jako o ty kola a on šel kolem nějaký prodej u nich ve městě. A takhle nám to zapínají, takhle nám to dávají potom, jo? A viděl tam prostě pána v krámu s kolama, který tam má 30 krabic zabalených kol. A tam přišel ten Štefan dovnitř a říká, co s ním budete dělat s těma kolama? a on, já nemám nikoho, kdo by mi to pomohl jako složit. A on, no já bych vám to pomohl složit, a to hrozně rád dělám. On no, tak já za to zaplatím. On no, tak jo. Pokračuje to dál, takže oni jako, to byl jenom koníček k tohleto, jo. Pokračuje to dál. Štefan teďka mi říká, psal a říká, hele, já jsem dostal povýšeno v práci. Jsem dostal jako odměny. Mám dalšího manažera v kurzu, který prostě říká, já jsem dostal jako jediný odměny takový, že jsem prostě v životě nikdo nedostal odměny. Jako u nás kanclu jsem byl vyhlášen jako nejlepší. No, do to si našel nový zaměstnání, odchází z té korporace a bude dělat lyžování prostě v Gruzii. Jo, já jsem taky ližoval, prostě taky jsem si to chtěl vyzkoušet. A taky z motorky jsem v létě jezdil, prostě, jo, zabil se mi tam kamarád. Prostě taky zkušenost, jo, silná. Jo. No a teďka, a dostanu se zpátky ještě k tomu Štefanovi. Jedna účastnice kurzu si přála, a ta právě, myslím, zrovna to byla ta účastnice, která se nechala, ne, jedna účastnice kurzu si přálkat. Jedna účastnice kurzu si přála toho Štefana potkat aby věděla, jestli jste podvod nebo není. To není podvod. Uh -huh. Ona Slovenka, on Slovák, to je jediný, co o sobě věděli. Viděla ho v recenzi. 14 důlů poté jde v nákupním centru tady ta paní a vidí Štefana. Přijde k němu a říká, nejste náhodou, ten Štefan z toho Ondřeva vydá, jako jak by obolují ty nohy? A on nosí. No. A, a on to fakt, jako, to není podvod, to funguje. A on, ne, to není podvod, to fakt funguje. Já jsem tomu taky nevěřil. A ona. takže mám do toho kurzu jít? A ona, tak jděte. Prošla. Vidíš, já jsem se chtěl zeptat takovou otázku. Možná někteří lidi mají takovou tu brzdu a říkají si, jestli mají nebo nemají, jestli mám zkusit, nemám, jak na to vlastně přijdu. Hezky na to odpovídáš. <tějí> tak nemusíte nic. Já vždycky říkám každému, prosím vás, pokud nechcete nic dělat, raději reinkarnujte. <laughs> je to lepší, rychlejší, prostě, a jako fakt, je to lepší, je to lepší. Člověče, ale no, to je normálně rada k nezaplacení. No, no to se to samozřejmě. <laughs> no, to je nezaplacení tady tohle, to co, to, co říkáš. Když vás tady nebaví, tak reinkarnujte. No, <laughs> normálně level, že, zase. Akorát to musíte se od začátku, no, to je takový blbý, jo, s tím dospíváním. <laughs> Za já myslím, že jsme to jako prošli člověče dost dobře. Já si myslím, že... Takže no. víme, kdo zbyl, víme, co zdělal, víme, jak to u tebe fungovalo, víme, s čím si vším pomohl, víme, co si s tím nakonec udělal a víme, co s tebou ještě dokonce i bude. Se mnou bude to, že budu svobodný člověk a to přeju každému z vás. Tu svobodu. Tu vnitřní svobodu. Abyste ji cítili. Zdravý člověk. To je další věc. Protože ono to ne, jsem nepřijímal z vás jenom já, ale i moji pejsci. A tam mi to teda dost už mrzelo. Protože se koukáte na svého psa, prostě, který se nemůže zvednout, protože ho bolí bedra. Tak to je blbý. To má dva ty psy. Tak Fenka, mm -hmm. to, Fenka to bral bedra má hodně. A pejsek to bral jako všem možným. No. Tak, tak jsem řekl, že nebudu běžovat ani svým psům. Každý ten pes vám pomáhá, každý ten domácí mláček, vám pomáhá několikanásobně v každém vašem energetickém centru. Mě každý z nich uh, pomáhá třeba pětkrát uh, Archibald. Teď si to nemá to tu přesně, jo, já to mám někde napsaný. Archibald mi pomáhá pětkrát na jedný čakře, Ariana do toho sedmkrát v tom daném centru. Všechno to berou. Měl jsem zlomenou ruku z motorky, kdy si dávno Archibald Pajdal na pravou nohu. za to. To hodně z té přebral. A neměl žádný důvod, proč by, proč by pajdal. A možná pro některé jsme právě přinesli třeba důvod, že když už to nechtějí konat ty svoje posuny v životě jak kvůli sobě, tak třeba kvůli zvířatům, které milují. Bylo by to dobrý, no, protože těch případů vlastně je spousta, kdy ten pesek se vezme od vás tu rakovinu nebo, nebo, podobně. A ještě řeknu tady ještě jednu věc. Mám spoustu přátel, kteří léčili hodně lidí, a hodně z nich skončil s tou rakovinou, a nebo prostě, a vy už to pak nevnímáte, nevidíte, jo, Mám je to jedno, prostě, většina lidí už je fůk, potom, zavřou, se dveře a už nikoho nezajímáte. Mm. Když budu psát, když by teďka napsal svým klientům a svých tisíce, mám rakovinu, umírám, potřebuji nějaký peníze. Kolik lidí pomůže? To je co? Možná bych se zdivil. Možná se no. Ale já to nechci prožít. Jo, a to je možná to vědomé rozhodnutí. S tím bychom mohli i jako skončit. Mm. Pojďme se vědomě rozhodovat. Pojďme si vědomě rozhovorovat a ještě vzdělávat. A tady udělám takovou s reklamu panu Komovi a jeho jeho knize Objev univerzální jednoty, která mě velice pomohla v tom vzdělávání se. Každý, kdo transformačními kurzy, tak pak je v podpůrné skupině, kde zase se snažím těm lidem dávat nějaký další vzdělávání, takže tam jsou různý hosty. Botondi Baudeš je na astrologii, Terezie dubinový na, na vlastně vysvětlování třeba rodových liní to je výborná astropsycholožka. Až tady po pana Koma, který napsal knížku Objev univerzální jednoty, kterou tímto doporučuji pro každého, protože prosím, vzdělání, vzdělání, vzdělání nenahradíte ničím. Jo? Takže doporučuji knížku číst, ale předtím prosím pracovat jako první s uh, emocemi a snažit se jako pozvednout sami sebe v tom, já to řeknu úplně jednoduše, Abychom nebyli uh, manipulováni sami sebou nebo okolím, to věcí, které pro nás nejsou komfortní, a abychom se nenechali manipulovat, abychom měli zapnutý to morfogenické pole, abychom věděli, kde máme přijít, v jaký čas a jaký nápad nám má přijít, protože hledesně, jako v těch cibobane. teď tady byl, teď tady zrovna si to zapatentoval. A vy jste přišel druhý, no. Tak abyste byli ty první, jo? Protože v tom morfogenickém poli to doteče jako prvnímu. No a pak máte tu šanci si dojít pro to zaměstnání. I pro ty peníze, třeba. Hmm. Tak slyšeli jste to diváci. Děkujeme. Budeme se těšit, Ondro, na tvoji další cestu. Je to dobrodružství. Je to, je to, je to, je to celoživotní. Ale a to neustále měním. baví. No. A moc, moc děkujeme za sledování a tobě za uh, krásné povídání přejeme krásný den všem. A ještě mám pro vás dárek na, na, závěr, vážení diváci, cest k sobě. Kdo zadá slovový kód do objednávky u transformačního kurzu Cesty k sobě, bez diakritiky, Cesty k sobě, tak dostane tisíc korun slavu na tenhle kurz. Pojďte, přátelé, a pojďte pracovat na sobě. Protože když budeme pracovat na sobě, tak pomáháme nejenom sami sobě, pomáháme pak naší rodině, pomáháme pak naší společnosti, pomáháme zvířátkům, pomáháme lesům, mořím, oceánům a celé planetě. Takhle mi to vysvětlil kdysi hezky jeden eh, takový... No, on to byl nejvyšší mních na Já jsem se k němu dostal náhodou. náhodou. A on se tak ke mě na mě podíval. Já jsem se jdu za nějakým normálním pánem. Jo? On to byl fakt ten nejvyšší nich na bali. A se mi podíval a říká a co je to největší přání? A já říkám já chci, aby byli lidi šťastní. A on říká a tak začal smát, pozor všichni tyhle ty jsou hrozný vtipánci jo, když se dostanou na tu úroveň nějakou, tak už si s to dělá jenom na graci zasmál a takhle mě mláčel rukou, takhle a říká, jo, jo, manažer, manažera, teď léčí lidi, pojď, budeš můj asistent, to je výborný, jdeme do jeskyně meditovat. Tak a přijde na závěr. Tak jo, pojďte se krásně. Ahoj.